Tak jsme na Prahu a teď už nevím, 13. etapy našeho běhu pro budoucnost. Dnes začínáme v Dalovicích. Lepší počasí jsme si dneska nemohli přát. Nebe bez mráčku, ve stínu 33 stupňů. Já myslím, že to bude zajímavý. Odsud poběžíme do Sadova, kolem Obory k Velkému rybníku, kde se zastavíme, jedna z velkých rekreačních oblastí Karlovarska. A budeme pokračovat dál do hor přes Hroznětín, Merklí, na úpatí Plešivce, nahoru na Mariánskou. A přestože je Jáchymov vlastně už v horách, tak do něj se běhneme ze zhora. Určitě se dostaneme ke spoustě zajímavých informací a myslím si, že dneska to bude zajímavý i vzhledem k tomu počasí. Tak poběžte s náma. Tak zatím to bylo pár set metrů přes pole a už jsme po 20 kilometrech. Úplně durh, to nevadí. Jsme v Sadově. Jsme na Velkým rybníku, který je jednou z největších vodních ploch ve východní části Karlovarského kraje. Je to i zároveň velká rekreační oblast, která slouží nejenom Karlovým Varům, ale všem přilehlým městečkům a obcím. Má však jednu obrovskou nevýhodu. Voda v ní je stabilně znečištěná, takže koupání je prakticky nemožné po celé léto. Problém by mohl být především vlastníků, který jsou kaolínové doly, které by mohly víc zapracovat na to, aby rybník vyčistili a tak ho běžně přístupnili veřejnosti. Tak lehce přehrátí, přiznávám, jsme se vydrápali z Merklína přes Lípu až sem nahoru na Mariánskou, což je jednak obec, kde je známá těm, kdo by jezdí na běžkách. Pro nás, pro kraj, je samozřejmě toto místo důležité jako významná kapacita sociální služby, kdy zde máme jak domov pro osoby se zdravotním postižením, tak domov seniorů celkem ze 170 lůžky. A my bychom samozřejmě rádi se o tento pobytový areál postarali co nejlépe a zajistili jeho bezproblémový chod, zejména z hlediska financí i do budoucna. Mariánská skýtá jednak historii, která svým způsobem je sice slavná, ale později velmi ponura. A protože se tady těžil uran a kolem Jáchymova všude bylo potřeba někam umístit ty násilně pracující, ty mukly, tak se tady vymýšleli tábory a jeden z táborů byl právě objektu Mariánská. Ale v Jáchymově nás přivítala velmi příjemná skupinka lidí. A já se zeptám, když jste tak veselí, jak se vám žije v Jáchymově? Co je pro vás radostí a co je starostí třeba? Tak radostí je pro nás ta krásná příroda kolem a jak se pomalu to město probouzí z popela. Starostí je pro nás oprava domů v Jáchymově. Je to fakt finančně strašně náročný a příspěvky, co dostáváme na opravu domů, jsou fakt strašně malý. Nemáme tady skoro už lékaře, nemáme tady pediatra, skončil nám zubař. Možnost nakupování musíme vlastně, když chceme nakoupit kvalitní potraviny, tak jezdíme buď to do Ostrova, kde máme Kaufland, nebo nahoru za kopečky do Obrvizentálu. Někdo další? Ještě? Já za sebe souhlasím s Ladou, s tím, co řekla, že tady máme rádi, považujeme to za svůj domov, Jáchymov, tady to město, tady to okolí, Karlovarský kraj. A to, co řekla Lada, to, co tady chybí a co by se mělo udělat, s tím souhlasím, to by se opakovala. Já jsem tady vyrostla a ráda se sem vracím, protože to je tak krásné město, akorát člověk to musí vidět až na ten druhý pohled a teď by bylo potřeba, aby se udělal i ten první, takže kdyby se to vydařilo, tak je to fajn. Já tady mám rád všechno, jenom jediná věc, ale ta se nedá změnit, to jsou ty kopce. To ty žádná jsou tady nejkrásnější. To je to nejhorší. A to bohužel s tím žádná volební strana nic neudělá.